Procvičíme si čtení malých tiskacích písmen. S, š, j, c, č. Čteme řádky. J, č, š, s, v, p. K, v, a, o, e, i, j, u, i, č. A, s, e, c, u, j, i, š, o, z, p, v. Slabiky čteme po sloupečku. Se, so, su, si. Sa, so, su, si, se, sa. Šo, šu, ši, še. Ša, še, šo, šu, ši, ša. Je, jo, ju, ja. Ji, jo, je, jí, já, jů. Ce, co, cu, ca. Ci, co, ce, cí, ca, cu. Či, čo, ča, če. Ču, če, čo, ču, či, ča. Nyní si celé video přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti všechna písmena a slabiky.